Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Čau lidi, já jsem Soubej a já vítám u dalšího mého videa. Bude to ze hry ze Shakes and Fidget a bude to o tom, jak budu protáčet na epický víkend zbrojernu a čaroobchod. A taky proklikám pár podzemí, takže myslím si, že aspoň něco padne a i podzemí třeba padne, takže jde na to. Tak. Máme docela dost goldu, takže myslím si, že to bude akorát stačit. Takže jdem protáčet první zbrojernu. Tak, co padne? Jo, tak to koupíme, to je o dost lepší. Tak. Zbraň teď máme nějakou, zbraň máme teď novou, takže to určitě teď asi zbraň nepadne lepší, takže spíš jenom vybavení, ať padne lepší. Konečně první pik, ale no, tak to si určitě koupíme. Nice. Excellent. Tak, protože ještě dál. Všechno. No. 177. No. Ty vole. Jak mají epiky tady okolo mě. Ale jo. Si koupíme, protože já jsem zase za goldy. Takže si to určitě koupíme. Jsou vlastně nějaký dva epiky už máme. Tak dál. Tak dáme ještě teda 10 dobíček do čarovku, jestli nepadne nějaký epik. Tak výdrž koupíme. Tak, poslední obička. Tak máme tady elixíry, dáme do sebe. Jo, to dáme třeba do věže. Třeba to bude hodit. Tak, a jdeme ještě do té zbrojerny. 3, 4, 1, na nic. To je špatný. Ty pytla, vypadá kytara! Já si prdela, já kytaru mám, ale jak mám vás zabít, nebo co, kurva. Ale je to lepší, tyhle, to koupíme, ale jsem úplně nasranej do píče, kurva! Já si prdel, dáš epik! O, tak to ne! Ty vole, teď šilím. To má jeden šilím. Tohle už tak. Tohle není možný, vole. Já si prdel. Ty dáš epik! A naštěstí, ty vole. Tohle už ne. Ty vole. Ach jo. A jdem na podzemí. To musí padnout, takže prostě musí, vole, jestli nepadne, tak to v prdeli. Co? Ty
vole, co kousíček. Nice, dal jsem to. Super, super. Tak, a jdeme dál. Nice, epic. Tak, jdeme dál. Taky by mohl padnout, ne? No. To už je trošku těžší. Ty vole, ale mohl by padnout. Ty vole, kousíček to ne. Hej, tak ten musí padnout, ale. Jako fakt nepadne. Tak pojď. On konečně! Ty vole. A epic. Nice. Tak, super. Super. Tak. To ten nice padne. Taky by mohl padnout. Dáme to docela. Tak, super. Tak já si myslím, že jsem něco udělal dost, protože jsem vlastně udělal jako kdyby 3 levely a padlo mi to do epiku, padla mi hlavně epická zbraň, takže jsem šťastný a dokončil jsem vlastně jako kdyby podzemí, takže jsem rád. Tak, super. Teď se kouknu. Vlastně jako nepadlo epiku. Docela dost, ani nevím. A tak to je jedno, hlavně jsem to dal. Dáme ještě do portálu. Kdy mu zbylo? 59. Ok, no takže tohle je všechno ve videu, co jsem vám chtěl ukázat a snad se vám to líbilo. Děkuji za zhnutí a u dalšího videa. Čau lidi.